2024. Yes. Vidím do svých karet jako do tvojí duše, rozpoznám, kdo ve skutečnosti jsem, mám dobrou paměť, mám tu a tam dobrý námět, nespušť se tam, kam nepatří. Já nejsem ty, tedy druhý, ani první, ani třetí, ale nový svatý kvantum opery. Tu, jakou hru hrajete mezi lidmi, dávno skončila. Nechci se vracet, beru si to svoje umění sebou a tam je rozdávám kam patří. Oni si sám zjistí, co se děje a žijou příběhy lidí. Ty nejsi já a já nebudu ty nejsi já a já nebudu ty nejsi já a já nebudu ty. Já nechci tebe, ty nemůžeš mít to, co je moje. Dávej bacha, nemeduju se pozerám. Zničit můžeš těch, co si tělesně nechávají škrábat záda. Natál za koule, po skurveným alkoholu jsem objevili akorát boule. Je to všude, no reincarnation to nebude. Ať je rap a styl z ústice, nechci slyšet slovo ne, nebo jo, nebo ano, nic, co není moje, si nenechám, to, co jsem řekl, je pravdivá hra, nesedám do auta, nebo žádný auto nemám, nic zadarmo nedělám, pracuji tak jako trochu Beatles. Ještě ne, jo a ano, toto je moje zařízení s datem, s kterým jsem se narodil, zůstávám nadále naživu, tetovaný být nechci, proto si nic nevemu, nediv se tomu, co lidi říkají, člověk lže a z hrobu vychází. Z raného úsvitu musíš vyjít ven, to určitě jediný, kdo vychází, je člověk, co slyší a uvidí. Otevřel si Pandořinu skřínku, zavři piču, nikdy neotvírej pusu tam, kde je hodně lidí. Je mi jasné, jak se tvoje duše cítí, vím, že chceš od toho druhého kokota muziku. Hehehe, jenomže ta muzika není tvoje, zkus naslouchat na obě, už si zkusí na sebe rozpomenout, nepleť se fakta s pravdou, po kterým nic není, hleď na to, ať ten druhý v tobě nic nevidí, protože takový člověk přece neexistuje, odmítl moji Bibli, za to, že jsem jí autorská práva a titul nenabídl, před mým jménem, to je mi líto, hleď na to, abych zůstal naživu, smrt není řešení, pomůžte jsem tvojí kníh.